Portál Nehod zveřejnil údaje nehodovosti v Olomouckém kraji. Ročně se zde stane bezmála 5000 nehod. Nejčastěji za to mohou řidiči, a to z více než 55%. Region je známý svými horami, lesy a loukami, proto z 18% dochází ke kolizím se zvěří. K nejvíce nehodám v Olomouckém kraji dochází v Olomouci. Na druhém místě je Přerov, následovaný okresy Šumperk, Prostějov a Jeseník. V celostátním měřítku se Olomoucký kraj nevede nejhůř. Situace však není ideální. V přepočtu nehod na rozlohu za poslední dva roky se s 226 nehodami umístil na 7. místě.